Takže zdravím lidi, já vás vítám u nové série, nebo prvního let's playe ze hry Metin, 2 Atomej. A jsem tu se Shortym. Ahoj, zdravím všichni. No a my jdem hrát. Ano. Tak abyste viděli, co máte na ten začátek, tak tady nějaké té začátečnický, já už jsem si polovinu z toho nasadil, tak tady máte něco na ten začátek. Je to vlastně už trochu starší, nebo abych tomu řekl, počkej skupinu, stůj! Už je to trochu díl ten Metin, a tak jsme se prostě rozhodli, že na něj něco natočíme. Dej rovnoměr. Jo, rovnoměr, to bych chtěl. Káno. My jdem hned na ty medvědy. To je jedno, jak vidíte, tak tady trochu víc XP, víc peněz. Doufám, že jsme se nevybrali žádnej PvP. Tak já si hodím pláště, zakreslím pěkně. Berem. Co? Nic. Berem všechno. Ignore Iron. No, to bude expo. Trochu přesal, že jsem zapomněl dát to rovnoměrné. Jo, už se, že se mi vypnu Metin. Já taky úplně. Už jsem měl připravené, že to stopnu, ne? Je to něco na zemi? Vzorové oblečení uděláme ze sebe tý. Šamany. Já jsem chtěl říct buzeranty a to je jedno. Ach jo, medvědí. Nevědí. To je úplně luxusní, jak to je úplně zároveň. No, bubliny všechno. no právě. A to tak má být, že jo? Viděl jsi ten level. Kam půjdem? Doprava, doleva? Vpravo medvědí. Nevím. No, medvědí. Já jich budu mít víc. No tak to si nasarva. Tam budeš mít. Vážně. Fakt. Jo, vážně. Žebráků, běž pryč. Vysílačky medvědí. Ne. Ej, mě docela dávají bomby, tě. Mě ne. Tě, já mám jenom. Jo, tak jasné, že jo. Ej, sběrej ty malinký kupičky Yangu. Sbírej. Ne, já to sbírat nebudu. Hej, já jak si klikám prostě staty, tak mě to nedává ty, nebo jako neubírám nikomu nic. Dělej, plášťu už. Doufám, že přijdem do toho do města a nějaký vůl nás zabije. Taky. Tím aspoň poznáme, že to je ten PvP. Hlavně musíme si hlídat čas. No, když začal. To je jedno, nevím. Dobré, dáme zhruba tak 27, možná. No asi, bejle v oko, ne? Kam jdeš? A nevím. Tak to plášťu, ne? Kříč. Já jsem zvyklý, že prostě udělám tady 30 a letím do města. Letíš? Čím letadlem nebo stíhačkou? To je jedno, něco si seženu. Stopem. Pomalé. Vždycky víš co, tady začnu stopovat, takový Boeing tady přestane. No. Bych chtěl taky umět, že? Počkej, koliká taky jsme. Jdem do města. Jak Chuck Norris, člověče. Kolik máš Yangu? Málo. Dělej, říkej, kolik? 3 mega. No, tak dělej, dávej, vole, pěkně půl na půl. Nedám. Tak já mám jenom 2 785, jak to? Já taky. No tak ty jsi socka. Ale 7 zatrhla nahoru, že jo? Přijďme nového hráče Metin, nejdem do města Metin. Blesku, já jsem to viděl dřív. Nepodařilo se ti zavolat koně. Já už tady akční, že naspídovaný. Já už tam jdu, Ne, no tak. Ej, tak co s tím Metinem? Koněm. Metin v pohodě. Nic. Já už myslím, že nemám modré líky. Už jsem chtěl napsat na forum. Dvojka. Ej, ten kůň je fakt socka.
No šige? Dělej však. Kuň Co? byl přiván. No. Kuň byl přiván tehdy, jo. Jo. Ty máš kytici, ty se máš. Kytice! Kytica! Po čumáku dostaneš. Já jsem si měl udělat ženu. Už bych si nasadil, ne, to je 25, to jsou socky. Haha. MBčka, RMB. Co si bereš? A trochu větší lagy, to nevadí snad. Ok, tak to asi bude vadit. A docela brutálně, ne, dobré. Jo? Brutální. Jo, tak. O! Ty jsi ho sebral? Jo. Ty jsi socka. Ha. Já už jsem chtěl na koně vlízt, jo. Hej, taky luxusní banka. Co taky berem dom? Si věříš? Já už mám 2 pergy, vole. No tak ty jsi socka a ty šel na námku a žebráš, jo. Nežebrám. No, mám 22 ke schopnostem. Je tady něco na peníz, to nechci dělat. Ty doufám, že to nebudeme číst. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tak, to je vančo. Sir Luxoris. To je prvé blikal ďas. Zavolání. To je takový chudák mrtvej. Mám pro tebe FMSku, jestli chceš. Kolik průmka? 23. To si nech. 23 průmka. Okay. Co to je 23? Skylina! No tak za 10 mega, ne? Tak ty upadly někde z vysoké dálky. Za jeden Young. Třeba to zdražej. Zelená rosa. Vyhazujte něco poctivýho, ne? Ne. Zelená rosa, to je všude. To... Dobrý. Příště hraju za ninju. Co? Příště hraju za ninju. Proč? Však uvidíš. Tyhle taky luxusní ty. Pro heroin. Jo, pro heroin. Ty surky jsou nějak takové divné v tom brnku. Hej, mohli bychom jít ale už někam. A já nevím, co jsem chtěl. Jo, já jsem chtěl Famosko si koupit. Máš na zemi jedno. Jedno? No, plus 9. Parking Chonklins. Ještě to jsou sami slabě. Kliknu na to já a tam padne 40, ne? Fajzo. Mě zabil, viděl to? Kaně, double kill. Ach jo. Mr. Chorkins je na zemi. Ne, jdeme kam. Ej, počkej, kam půjdem do druhé vesnice? No jo, asi. Jo. No dobré, to budeme muset zase asi pěšky. No, jdem. Počkej, na jakou stranu to je? Počkej na mě. Počkej. Kam máme jet? Ono tady není druhá... To je tady to, nebo ne? No není. Že jo? A co je to dole vpravo? To mi mělo být to je... Jeskyně, ne? Ne. Hej, tak kam máme asi jít? Nevím. Tak jdem na orky asi. Ne, počkej, bonusy. No a já nemám nic na bonusy, že jo? Já mám 16... Ani já ne. 1657 HP, to bouchnu jednu do orka a tak rychle lehnu. Červená rosa, úplňkový meč. Nechci. I ten čop. 4 mil... No, tak nic, já myslím, že si udělám.
No tak jdeme asi ještě na psy. Já už mám čepel na M1i. No tak ty seš... Tak na koho jdem? No tak asi do tyhle první vesnice furt. Tohle bude takový spíš úvodní videjko asi. Hej, tady je zase ten mík, že jo, něco dá z koně. A asi ho nechci volat, no. Tak jestli ty se budeš dělat na tohle video, tak ti zkazu, ať si políbíš prdel. Já už expím. No dobré, ale tak kde jsi? Na medvědoch. Na tebe peču, já jdu taky expit. Nebudeme expit spolu. OK. Fuj s tebou. Skupina byla rozpuštěna. Budu větší level. To bych si moc nefandil. Ale jo. A to by, já bych si moc nefandil bej tebou. Já už si fandím teď. Já už jsem 40. Jasně. Já jsem na orkách, ale. Jasně. Tak kde jsi? Na medvědech. Tak pojď na orky, já ti ukážu, že tady jsem. Nechce sami. Tak vidíš. Nemám bonusy. Tak vidíš, já jo. Já taky ne. Měl jsem je zdarma. A mám ji uhranu, to je za 4 miliony za kus. A mám jich 28. Daj. Já nemám. Ha. Pro tebe nemám. Dík. Tomu to se říká kamaráčov. Ochu, kdybych já už měl bonusy, tak už lítám v SDčku. No to je dobré. To jsou socky, mě ubírá 60. Kolikátka jsi popravdě? 31. No tak to ti tak užeru. Ale já jsem na orkoch. Na orkoch. Kdybys byl na orkách, chlapče, tak vypadáš nějak jinak. Jak by jsem vypadal? Kung Ok! Jo, to je Kung Mok. Tyjo, dávaj mě ale pecky. Já jsem silnější. Tyjo, Nevěřím ti. ty peníze vůbec nerostou. Nej, tak nási. Seber to, no. Nejsi na orkách. Nejsem, no. Ale já jo. Teď jak nežeru, pane bože. Lak. Aha, tady něco je. Tady někdo je určitě. Chorkins. Jo, tak to jsem asi posral, když ti našla cepel. Mr. Chorkins. Jedem. Omlouvám se předem za menší lagy. Co čoruješ? Nevím, čím to je, ale zabíjení. A kde jsi? V prvním městě furt. No. Tak já už jsem 31 skoro, že jo. Já už jsem 34. Teď jsem málem umřel. Ty zase. Ne, prosím. A na kom si ty trotla? Jinha. A Sirang. A Jung. Všechny mám na sobě. Dobře. Všecky kočky z Metínu mám na sobě. M1 čepel. Hej, proč jsem si to házel na to vlastně? Moc bodů jsem to vyplejtval. Já už myslel, že hraje na fiku. Ha. Se zapomněl, že mám to. Fakt. Všechno je moje. Já zase nedám ty, že jo, tu Siranka, tu Mi Jung, to je hrozné. Mě úplně ubírají úplně bomby. Jo, tak Já zase jdem orky. Siranky dole. Kolika ty seš? 28. Tak úvod jsme dali, já bych šel do města a ukončil bych videjko. Co ty na to? Nějaké krátké, ne? Ale no. Co? No. Tak jo, taky bych sem šel. Jako
takovou úvodočku jako takovou, jako to, jak bych to řekl, návnadu, nebo jak bych to tak nějak řekl. OK, no. Dobouchám to tady, já jdu. Sednu na koně. Čekám na tebe ve městě. No však moment, Johan Žlutá. Sice jsme to trochu vyfailovali s tou červenou říší, ale já jsem fakt myslel, že jsem na červený. Ty jsi důku. Nějaký houbí. Zaměním vlče za tygrápem, dám k němu 10 dub. K sklenice, všechno, beru. Kde jsi? Ještě začárek. Kde jsi? Tady. Kde tady? Na námku jsem jako byl u toho strážce. Jaj. Kde jsi? Jo, tady, za tebou. Kde? Jo, tady. Za tebou. To brnko má. Dej mě začárka. Nemám, jsem si dělal srandu. Kde jsi? Tady beru magičku. Dobře, dobře, ani jednu začárku nedostaneš, mejde. Skončil jsem s tebou. Tak já ti dám magičáky za začárka. Neobchoduj s nikým, já ti něco ukážu. No a... Já jich mám 5. Oni si nějak nejdou to obchodovat s ním, já mám totiž 200 začárek a teď jsem si koupil těch. Já nevím, jestli to mám... Ne, do tohle brnka trvat nebudu, dítě, já mám FMS-ko, teď jsem na to zapomněl. Co, ukončíme to? Ok, můžem, počkej. Ještě si tam natočím nějakou rozumnou průmku. Kde jsi? Pojď trochu dál, mě se tady trochu laguje. Dej mě začárka. -1, pojď jakoby, kde jsme se narodili, tam to ukončíme. Jsou za tebou. A dáme si pěkně PvP. Jasně. Aspoň lidi usoudějí, jakože nakonec, že jsem zase vyhrál. Počkej, neutoč ještě hlavně na mě. Bych si nefandil. Však čekej. Já bej tebou taky ne, až si dotočím to mé krásné to. No však mě dáš, že jo, ty máš omesko. Hoho! Příští let's play se uvidí, kdo je pán. No dobré, ale já jsem si koupil 20 těch zesílit a udělám z toho brnko a ještě něco určitě. Já tam chci hápka, kdyby se mi tam povedli teď nakonec. No, fakt. Kolik máš těch hápek, popravdě řekej. 2 litry. No tak to máš hodně. Asi. No tak, počkej, vyzvi mě. Teď to neplatí, já jsem se na sebe natáhl psát, to by bylo trochu nefér. Počkej. On ti něco bere. Jo. A koukej další. Hej, tak to... No počkej. Počkej, koně si odvolej. Jo, to mám já. Takže počkej, jo, dobré. Takže můžem. Počkej, stůj ale. Stůj. No, jdem. Počkej. 400, viděl jsi ty bomby? Hej, ale stůj, pane bože. Nebo se jak bojíš? Hej, ty seš fakt lama. Ubírám ti hodně, co? Už nejde. Kdy umřeš. No co? Chlapče. 2700 nic bylo. To nemáš. Příští let's play se uvidí, kdo je pán. To určitě. Ok, tak. Pokud zase tady špán čort nebude pařit do 3 ráno, jako vždy. Ne, já nebudu hrát. Jasně. Tak to asi ukončíme, že jo? Jo, gasníček je lepší. Moc bych se nefandil, počkej příští let's play. No však ty taky, počkej. Ok, tak já se loučím. No my se s vámi loučíme, čau.